Takže dáme 240 gramů hladké mouky. Někdy je možná lepší dát tam méně než víc, protože jak to bude moc sypké. Dáme 230. Přidáme 70 gramů moučkového cukru. Teď tu máme 110 gramů rozemletých ořechů. Teď tam přidáme 2 žloutky a 100 gramů sádla a 100 gramů másla. Pěkně jsem to nechala první povolit. A ono asi i to vajíčko by mělo mít stejnou teplotu, ale na to jsem tak trochu zapomněla. A teď jdem vypracovat těsto. No nic, jede, musíme se do toho vložit. Nesnažím tady ty začátky. Teď to obalíme do folie a necháme odpočívat v ledničce. Nemám stroj, takže to budeme všůlet ručně. No a teda tady asi jsem měla dát mouku. Tak, rohlíčky jsou sice každý úplně jiný, ale tak je to i s lidma, každý je prostě jiný. Takže až budu mít příští rok ten stroj, tak to bude vypadat líp. Takže rohlíčky se nám už dělají a teď pokus číslo 2 o sádlovky. Děláme to jenom z poloviční dávky, Kuba mi tady počítá, jaké poloviční množství. Ne, že bych to nevěděla, ale je to náročné, že Kubo? Jsou ekonom přece. Tak rohlíčky už máme, vypadají skvěle. To byl vtip samozřejmě. Hodně se to takhle jako třeba srostlo, nebo se některé i rozpadly. Asi to bylo takové moc křehoučké těsto. Nevím, no. Ale jsou měkoučké a chuťově taky výborné. Takže doporučuju. Teď musím sehnat nějakou krabicu, protože jsem to dala jenom tak jako do misky. Nemám žádnou krabku, no. Musím pohledat. No a potom tady je druhý pokus o sádlovky. Tentokrát vypadají líp. Ty důlky jsem tam hned po upečení takhle vydloubla, protože to bylo ještě měkoučké. Takže toto je asi ten nejlepší krok. A taky nedávat jich hodně k sobě, protože se mi tady hodně jako poslepovaly. No a mám v plánu to tentokrát naplnit bílou čokoládu a na to dát lískový oříšek. A recept na rohlíčky teda byl podle tady tohoto receptu z foodu zase. Tady se na to můžete podívat. Sádlovky byly zase z internetu, teda z mého Instagramu, tak. A pak jsem ještě udělala těsto na linecké cukroví a to tady podle tohoto receptu. Akorát jsem tam nedávala vanilkový lusk, ale jenom vanilkové aroma. Ale výrobu lineckého si nechám na zítra, protože už je 9 hodin a už musím jít spát. Dneska máme úplně šílený den. Probudila jsem se v 7 ráno s tím, že jako super, stihnu strašně moc věcí. A první co, tak slyšíme, jak kocour. Prostě když chodí, tak mu úplně hrčí v průduškách, jo, prostě nachcípaný. On byl už včera takový, jakože mysleli jsme, že to je klasická rýmička, on to má prostě dvakrát ročně na jaro, na podzim. No a toto už je také vážnější, že prostě fakt když stojí, tak to v něm hrčí. No takže povezu kocoura teďka na veterinu a mezi tím jsem musela pouklízet té šmudlince, ten její výběh. A pak ještě vezu kamarádku na vlak, takže cítím se jako taxi služba úplně. Takže já se hlásím teď z zadního sedadla našeho auta a mám tady u sebe Ofinku. A tady je v přepravce kocour, chudáček, úplně se strašně bojí, ani nechtěl vlézt do přepravky. A tady samozřejmě je řidička Lucka. Darlini, jedem! A jedeme na veterinu, protože kocour je nachcípaný. Nevím, jestli to říkala. No to už jsem říkala. No prostě on je takhle nachcípaný každé léto a každou zimu. Ale dneska je to extra. A prostě tento rok je to asi broučku, strašné. Broučku, a Ofinku beru na preventivní prohlídku prostě. Broučku, neboj, už jedeme, neboj. Byl teďka na rentgenu, protože má něco na plicích, takže teď čekáme na výsledek, co nám řekne pan doktor. Tak my už jsme doma, kocour má teda něco jakoby na plicích, ale doufejme, že to vykašle. Dostal trojeléky, dostal tady ten doxyhexal, furon a
pan Kůr, něco takového. A budeme ho teďka léčit. Každé ty léky se dávají vlastně každý den, dokonce ten tady ty jedny, ten furon se dává třikrát denně. Takže to bude celkem náročné. A příští týden jdeme na kontrolu. Zase půjde na rentgen plic. Takže doufám, že už bude zdravý, že už se tam nic nenajde. Tak chtěla jsem vám ještě ukázat takové hezké plechové dozičky, v kterých cukroví mám. Tady mám už hotové sádlovky s tou bílou čokoládou a s vlašskými celízkovými oříšky. Tenhle recept můžu fakt doporučit, vypadá to skvěle a chuť na to ještě líp. A potom tady mám vlastně schované perničky, ty budu dneska ještě dozdobovat. A tady mám rohlíčky. No a tady máme zase ještě linecké, to jsou vlastně ty linecké, co jsme dneska dělali. A ty budu muset ještě slepit a případně nějak nazdobit. Jinak tento recept na to linecké se povedl daleko víc ještě než ty rohlíčky. Tady to drželo fakt tvar, nic se nelámalo. Všechno úplně perfektní, takže můžu jedině doporučit. Tak jo, já si teďka půjdu zapálit svíčku, našla jsem tady tuhle od Faninky, kterou jsem dostala v poště z Fans, takže si ji zapálím, dám si ji tady do tady tohoto a půjdu vyválet linecké, upeču linecké a potom se vrhneme na čištění klece klukům. Tak momentálně mám tady nachystané kýble a jdu čistit klec. Už jsem tady začala něco málo. Čekám, kdy Brownie vyleze, abych věděla, kde zhruba je a abych ho nesmetla. Kde je to? Ty mám úplně strach, že někam zdrhl. Že ho není vidu ani slechu. Brownošu! A už tam je, no nazdar, chlape jeden, trochu tady uklízíme, jo? Abys to tu měl pěkné, víš? Browníku, neměj strach, člověče. Vezmeme hlavně teda to, co tady smrdí, jo? Ono jako toho tady moc není, jo? Tady třeba vidím, že má bobky, tak tady to pozbírám. Prostě takové ty hlavní místa, kde chodívá. Přímo tady, jak Brownie je, tak tam se to musí uklidit, tam jsou bobky, je tam nějaké jídlo, teď si to rychle dává do pusy, tak ho necháme, ať si to tam pobere. Co, Brownošu, nazdar. Já ti pak zas dám novou kukuřicu. Nemusíš se bát. A dneska si dáme tady tuhle hnědou podestýlečku. Ne, Brownošku, pojďme na to. Tak a tady na tuhle půlku dáme bílou. Takže máme to krásně rozdělený, tady máme hnědou a tady vzadu máme bílou. Vepředu to nemám, protože vepředu stojí vždycky kolotoč a když je zabořený moc v těch papírcích, tak se netočí, takže to je z praktického hlediska. A jinak tamhle vzadu už můžete vidět, jak se Brownie prohrabuje podestýlkou, takže tady ta podestýlka se mu fakt strašně líbí. Tak z toho mám radost. No a teďka už jenom vlastně doplníme ty všechny věci dovnitř. Tak, dosypeme písek. Ten starý jsem samozřejmě vyhodila. Respektive tu počúranou část. A jelikož z nějakého důvodu chodí pořád čůrat tady na to patro nahoru a už to ani nejde pořádně vyčistit, tak mi napadlo vzít misku s pískem a dát to přímo na to. A uvidíme zítra ráno, jestli tady bude něco, jestli to bude počúraný nebo ne, nebo si najde místo hned vedle. No jinak zhruba nějak takhle zase vypadá Browníkova klec. A tady to třeba vzadu, co můžete vidět, to je taková rolička, která mi zbyla z mašlí, který jsem prostě koupila nějaký mašle. A takže aspoň vidíte, že se dá využít spousta věcí, které běžně kupujete domů. No jinak tady má takové jesličky z tady Ječmen, ale přidám tam ještě nějaké bylinky a trošku sena,
Tady má dřevitou vlnu, tu stejnou má i v patře. A ještě sem dodám misku s jídlem a ještě tu kukuřici, co jsem mu sebrala. No a co se týče Bohušovy klece, tak to potom budu dělat zvlášť video na hlavní kanál. Tak my jsme teďka s Kubou ještě byli v rychlosti u sestřenky na návštěvě a jinak si myslím, že to by pro dnešní vlogmas mohlo být všechno. Takže se mějte krásně a zase brzo čau!